Ahoj lidi. Druhá derivace u funkcí je nám schopná říct, jak je graf té funkce prohnutý, jestli je konkávní nebo konvexní. Co tyto pojmy znamenají, si ukážeme ve videu. Jdeme na to. Než se pustíme do počítání druhých derivací, tak by bylo fajn si vysvětlit, co to znamená, když je funkce v nějakém bodě konvexní a konkávní. Máme tady dvě funkce, obě jsou víceméně paraboly, mohly by mít třeba rovnici tady tato ta x na druhou a tady je ta minus x na druhou. No a celá ta představa konvexnosti a konkávnosti stojí na tom, že když já si vyberu nějaký bod na grafu té funkce a ta funkce je v tom bodě konvexní tehdy, pokud když v tom bodě udělám tečnu, tak ta tečna leží pod grafem funkce. Naopak, funkce je konkávní v bodě tehdy, pokud když k tomu grafu v našem bodě udělám tečnu a ta tečna leží nad grafem funkce. V tu chvíli prohlašujeme, že v tom bodě je funkce konkávní. Neznamená to nutně, že celá funkce je konkávní a celá funkce je konvexní. Můžeme mít třeba funkci sinus, no a vidíme, že v některých částech je ta funkce konkávní, jako třeba tady, a v dalších je zase konvexní. Pokud vám ta přestava s má úplně nesedí, tak si jednoduše můžete říct, že Konvexní funkce jsou prohnuté dolů a konkávní funkce jsou prohnuté nahoru. No a proč to vůbec probíráme u druhých derivací? Víme, co to je první derivace. První derivace je, když tu funkci zderivuju poprvé. Já tady bych dostal první derivaci funkce 2x a tady je první derivaci funkce minus 2x. První derivace mi říká, kdy ta funkce klesá a kde roste. Druhá derivace, ta se jednoduše značí dvěma čarama, tak to je první derivace zderivovaná ještě jednou. Tady bychom dostali dvojku a tady minus dvojku. Jde o to, že pokud je druhá derivace funkce v nějakém bodě x0 kladná, tak je v tomto bodě funkce konvexní. Tedy má takovýhle tvar. Jo? Ta tečna leží pod grafem. Pokud je naopak druhá derivace v nějakém bodě x0 záporná, tak je v tomto bodě funkce konkávní. A to dobře vidíme i na těch druhých derivacích tady a tady. Ať už na té parabole vyberu libovolný bod, tak furt parabola bude prohnutá směrem dolů, respektive ta tečna bude pod grafem funkce. To mi říká i tato derivace. Jo, všude tady bude druhá derivace 2, není tady pořádně ani co dosadit. Naopak ta parabola tady má všude druhou derivaci minus 2, takže je všude konkávní. Možná budete mít potíže si spojit tenhle ten tvar se slovem konkávní a naopak tenhle ten tvar se slovem konvexní. Na to platí ta stará matematická hláška do konkávy kávu nenaleješ, což znamená, že pokud bych tady něco lil, tak se v nádobě tohohle tvaru nic neuchová. Naopak tady, kdybych lil, tak se tady bude hromadit to kafe. No a co si možná budete plést taky, jak spojit znamenko derivace a tvar křivky. Já si to pamatuju tak, že kladná derivace znamená plus, tedy pozitivní, usměvavý smiley. Naopak, záporná derivace, záporná čísla většinou značí problémy, jako zůstatek na účtu a tak. Takže zamračený smiley. Pojďme se podívat na vypočet druhé derivace u nějaké složitější funkce. Mějme například tuhle tu funkci x na třetí plus 2x na druhou plus 2. A mě bude zajímat, kdy je ta funkce konvexní a konkávní, a to bez toho, aniž bych věděl, jak vypadá její graf. No dobře, tak na to budu potřebovat druhou derivaci. Na druhou derivaci budu potřebovat první derivaci, takže prvně zderivujeme. Dostaneme 3x na druhou plus 2x 2x Prvou, tak. A 2x 2 je 4. No a derivace dvojky je 0. Takže tohle je předpis první derivace. Druhá derivace, tak to zderivujeme ještě raz. 3x 2x plus 4. 3x 2 je 6. Takže tohle to je předpis druhé derivace. A my už víme, že o konvexnosti a konkávnosti funkce rozhoduje znamenko druhé derivace. Takže mě by zajímalo, kdy je toto větší nebo menší než 0, což je jasný úkol pro nerovnici. Takže 6x plus 4. Já si třeba řeknu, že mě bude zajímat, kdy je ta funkce větší než 0, tedy kdy je konvexní. No tak není nic jednoduššího. 6x je větší než minus 4. A když celou rovnici vydělím čtyřkou, tak dostanu, že x je větší než minus 4 šestiny, což po vykrácení jsou minus 2 třetiny. Takže když si vemu číselnou osu, tak v minus dvou třetinách se mi mění konvexnost a konkávnost. Když do té druhé derivace dosadíme číslo menší než minus 2 třetiny, tak ta druhá derivace bude záporná a funkce bude konkávní. Naopak, když dáme do druhé derivace číslo větší než minus dvě třetiny, tak bude funkce konvexní. No a ten bod, kdy se mění vlastně prohnutí té křivky, se nazývá inflexní bod. Inflexní bod je ten bod, kdy se mění prohnutí funkce z konvexní na konkávní nebo obráceně. A nutně v tom bodě musí být druhá derivace rovna nule. Pojďme si to ukázat na grafu. Když tady vytáhnu kus uh, grafu naší funkce x na třetí plus 2x na druhou plus 2, tak dostaneme tohle. No a ten bod minus dvě třetiny leží zhruba zde. No a tomuto bodu na ose x odpovídá na grafu funkce tady tenhle ten bod. Vidíme, že nalevo od toho bodu jsou tečny nad grafem funkce, funkce je tedy konkávní, naopak za tím bodem už jsou ty tečny vždycky pod grafem funkce. A funkce je zde konvexní, tedy prohnutá dolů a předtím byla prohnutá nahoru. Když ještě zůstaneme u těch inflexních bodů a nulové druhé derivace, tak není pravda, že v bodech, kde je druhá nulová derivace, je nutně inflexní bod. Když si vezmeme třeba funkci y rovná se x na čtvrtou, jo, což je tady tahle funkce, tak když ji zderivujeme jednou, dostaneme 4x na třetí. Když ji zderivujeme ještě raz, tak dostaneme 12x na druhou. Druhá derivace zde bude nulová, tehdy když x bude rovno 0. Ale protože ta druhá derivace má tady x na druhou, tak to znamená, že ať do té derivace dosadím cokoliv, tak bude mít kladnou hodnotu. Což znamená, že i když tenhle ten bod má nulovou druhou derivaci, tak protože se neměnilo prohnutí té křivky na levo i napravo je ta funkce konvexní, tak o tomhle budu neprohlašuju, že je inflexní. Já k tomu potřebuju, aby se fakt prostě měnilo to prohnutí z konvexní na konkávní nebo obráceně. A abychom se v tom počítání druhých derivací řádně procvičili, tak si nakonec dáme ještě tu funkci, budeme z ní chtít získat druhou derivaci a zjistit, kde ta funkce je konvexní a konkávní, po případě kde má inflexní body. Když se na tu funkci podívám, tak mám tady součin dvou funkcí, takže budu derivovat prvně podle vzorce na derivaci součinu. Takže začneme první derivací. První funkci zderivuju, e na x derivované e na x, druhou opíšu. Plus první funkci nechám a druhou zderivuju. Derivace x na druhou je 2x a derivace x je 1. No, protože budu potřebovat derivovat dál, tak mít tu dva součiny není úplně hezké, tak si s obou dvou vytknu e na x. No a to, co mi zbyde, je x na druhou plus x plus 2x plus 1. No a x plus 2x to dá 3x. OK, to je první derivace a půjdeme rovnou na druhou. Opět tu máme derivaci součinu dvou funkcí, takže derivujeme podle vzorce na derivaci součinu. První zderivuju a druhou opíšu. Teďka plus první opíšu a zderivuju tuhle část, takže dostaneme 2x plus 3. Když budu chtít zjistit, kdy je tahle derivace kladná nebo záporná, tak to bude nějaká nerovnice, že jo? No ale zase tu mám dva součiny, to se bude strašně špatně porovnávat, tak abych si ustanil práci, tak opět vytknu. Dobře, takže x na druhou plus 3x plus 1 a tady plus 2x plus 3 když to sečtu, tak 3x plus 2x je 5x a 1 plus 3 jsou 4. Takže tohle je úplně finální tvar druhé derivace. No a teďka pojďme porovnat, kde je tato derivace větší nebo menší jak 0. Máme tady součin dvou funkcí, e na x to a pak tady tato x na druhou plus 5x plus 4. Když si vzpomeneme na to, jak vypadá graf exponenciální funkce e na x tou, tak vidíme, že vlastně ta funkce nikdy nedosáhne záporných hodnot. Vždycky to e na x bude dosahovat kladných hodnot. Takže tady tato funkce je vždycky kladná. OK, můžeme se posunout dál. Pak je tady kvadratický trojčlen. Ten jsme schopni rozdělit na kořenové činitele, do závorek. A víme, že to se dělá tak, že v našem případě to bude x minus 1 kořen krát x minus druhý kořen. No a kořeny kvadratické rovnice děláme přes starý známý vzorec, do kterého stačí jen dosadit. Pod odmocninou máme 9 a odmocnina z 9 je 3. Takže dostaneme dva kořeny, minus 5 minus 3 to je minus 8 děleno 2 minus 4. A druhý kořen minus 5 plus 3 je minus 2 a děleno 2 máme minus 1. Takže tu druhou derivaci můžeme rozepsat do těchto těch závorek. Je na x krát x minus 1 kořen, tedy minus minus 4, krát x minus minus 1, takže x plus 1. No, Tohle to už se bude velmi snadno porovnávat s nulou, protože tady jasně vidíme nulové body té funkce. Víme, že tady tato funkce dosáhne nuly, když x -ko bude minus 4, nebo když x -ko bude minus 1. Takže mi stačí si nakreslit číselnou osu, na ní zaznačit minus jedničku a minus čtyřku, a teďka zkusme dosazovat čísla z těle těch tří vzniklých intervalů. Vemu třeba minus 100, tak n e na minus 100 je kladné, to jsme si řekli, že n e na x je vždycky kladné. Minus 100 plus 4 je minus 96, takže záporné. Minus 100 plus 1 minus 99, taky záporné. Je tady součin kladného a dvou záporných čísel, takže ve výsledku dostanu kladné číslo. Pojďme třeba na minus dvojku e na minus druhou, kladné. Minus 2 plus 4, plus 2. Minus 2 plus 1, minus 1. Takže máme tady součin dvou kladných a jednoho záporného, což dá záporné číslo. No a když mám stovku, tak tady dostanu samá kladná čísla a součin tří kladných čísel je taky kladné číslo. K čemu mi tohle bylo? Zaprvé jsem zjistil, kde je druhá derivace kladná a záporná, protože tady tohleto byla rovnice druhé derivace. Tím pádem vím, že ta funkce má zde takovýhle tvar, je tedy konvexní, tady je konkávní a tady zase konvexní. No a protože v těchto bodech je nulová druhá derivace, to vidíme, že když to dosadíme do druhé derivace, tak ta závorka vyjde nula a tím pádem celá derivace vyjde 0, tak zároveň tyto body, x rovná se minus 4 a minus 1, jsou body inflexní. Pokud bychom se chtěli přesvědčit, tak zase můžeme vytáhnout graf naší původní funkce e na x krát x na druhou plus x. Jestli se teda nepletu, jakože ne. Tak vidíme, že v bodě minus 4, to je zde, se namění prohnutí grafu z tohoto na tady tohle. A naopak v minus jedničce prohnutí konkávní na tady konvexní. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si derivace potřebuješ propočítat ještě lépe, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Z téhle sbírce budeme od těch základů, tedy od schopnosti zderivovat jakoukoliv funkci, Pohledání monotonosti extrému, kde je funkce konvexní nebo konkávní, nebo rovnou nakreslit průběh funkce. Takže zkouška už nebude žádný problém. Měj se!